Tak tohle, co tady vidíte za mnou, je železniční zastávka Praha Kolovraty. Je to místo, z kterého já už asi třetí rok, nevím, proč říkám asi, když vím, že to je třetí rok, jezdím do Prahy a budu jezdit ještě 2 týdny, protože se do té Prahy zpátky stěhujeme. Bydlíme tady kousek v jedné vesnici odsud. A tady se dělo během těch 3 let strašně něco zajímavého kolem této železniční zastávky, ještě támhletý na druhé straně. A toto, že když jsme se sem přistěhovali, tak tady postavili krásnou skleněnou, byl to úplně nový, takový krásný skleněný plásty čirýho průhledného skla. A takže to byla nádherná, nová, skleněná zastávka. A mně přišlo fascinující sledovat, co se s tou zastávkou během těch 2 let, vlastně teďka těch 3 let stalo. Jo, že jednoho dne jsme měli nádhernou novou zastávku, druhý den tam bylo něco maličko fixem, třetí den tam někdo nastříkal něco sprejem, pak tam objevili nějaký letáčky, pak tam někdo něco vyril klíčema. Za půl roku to vypadalo jak někde v jižním Bronxu a už ani nevím, jak to mohlo dlouho trvat, ale jestli to bylo rok a zrovna byla zima, tak tam někdo jeden ten kus toho skla prostě rozbil. Jakože najednou tam ležela spousta roztříštěného skla na zemi. Za nějaký měsíc někdo rozbil další kus, pak ještě další a ve finále chyběly asi 4 nebo 5 kousků. A tak až přišli nějaký chlapci, vymontovali to sklo a místo toho tam navařili takový ty prostě kusy plechu, normální prostě ryzej plech, namalovali to na modro relativně nedávno a pak bylo strašně zajímavý, pak se koukněte na konci videa, já tam dám pár fotek, jak se to vyvíjelo, protože já jsem si to fotil, to přišlo prostě zajímavý, tak ta historie se v podstatě začala opakovat, jo? Akorát, že to nebylo to sklo, byl to plech, ale zase první den fix, další den nějaký malý grafity, letáčky a dneska je to teďka relativně nedávno zase natřený na modro a už to prostě začíná vypadat, jak to vypadalo dřív. A proč o tom mluvím? Mně na tom dochází jeden strašně důležitý koncept, který jsem potkal před lety v literatuře pod názvem teorie rozbitého okna. Určitě jste o tom taky slyšeli. Pokud ne, tak zkuste si zagooglovat, protože mi to přijde fascinující fenomén. Vědět o něm v životě, ve vztahu k výchově dětí, vedení lidí a obecně v lidských vztazích, mi to přijde strašně důležitý. Pochopit, jak tolerance malého zla, malé špíny vede k většímu zlu a k větší špíně. V podstatě ve zkratce se jedná o, snad to byly nějaký 2 kriminologové, který tuhle tu teorii definovali. A ty si právě všimli tohletoho strašně zajímavého jevu, že když máte někde relativně čisto a teď tam leží jeden nedopalek, tak je velmi pravděpodobný, že tam za chvilku bude druhý nedopalek. Za chvilku 3., 4., 5. a najednou tam bude bordel, svinčík, jak blázen. Na druhou stranu, když byste ten nedopalek hnedka uklidili, tak je velmi malá pravděpodobnost, že se tam objeví další. Tady v případě těch našich zastávek, když by někdo třeba vědom si této teorie, každý den to graffiti setřel, tak velmi pravděpodobně, jsem si téměř jistý, my jsme ještě dneska měli nádhernou skleněnou zastávku, za kterou ne, že bychom se nemuseli stydět, ale na kterou bychom se fakt mohli být pyšný a člověk se tam rád schoval. Tohle, ten plech mi přijde takový divný, nevkusný. A stejně tak, to je zastávka, že jo? Ale když se rozhlídnete, jak vypadají kolikrát, jak vypadá metro, jak vypadají vlaky, minimálně tyhle ty příměstské, kterýma já jezdím, tak myslím si, kdybychom věděli o teorii rozbitého okna, tak by možná ty spousta domů, dopravních prostředků, interiérů ve veřejných budovách by prostě vypadala úplně jinak. A to je jedna věc, jo? Jakože teorie rozbitého okna, přijde mi skvělý o tom vědět, tak jsem si říkal říct to tady na kameru, možná udělá něco. A pak já strašně přemýšlím, čím to je, že má někdo potřebu
někde napsat nějaký takovýhle klikyhák nebo prostě zničit něco, co mu nepatří. Jo. Že tady je spousta, tady, kde bydlíme, spousta jako nových domů, krásná nová omítka, teď tam prostě někdo, někomu to stojí za to přijít a nakreslit tam prostě kosočverec třeba, jo, nebo tam napsat nějaký prostě nápis a tomu člověku to zničit. A když jezdím tím vlakem do Kolovrat, tak tam je spousta oken, jako, co to je, já myslím, že to dělají ty lidi klíčema nebo mincema, jakože že rejou do skla, jo? Že to prostě ani neopravíte, to musíte buď to si na to zvyknout a dívat se na ty kosočtverce a ty nápisy různý, a nebo vyměnit okno. A já přemýšlím, čím to prostě může být, že někdo má potřebu se někde takhle jako podepsat, nebo co to je. A čím víc o tom přemýšlím a hledám v literatuře, tak mám pocit, teď ono to může znít trošku ezotericky někomu, ale budiš, že hledal bych prostě klíč ve výchově, jo? Že ta naše tradiční výchova, která dělí děti na hodný a zlobivý, a když jsou děti hodný, tak spousta rodičů to takhle má, tak ty děti prostě přijímá, a když jsou takzvaně zlobiví, dělají to, co nechcem, aby dělali, tak je prostě nepřijímáme, tak jim nedáváme lásku. A já mám pocit, že když člověk nedostane v tom dětství, v tom raném věku, opravdu takovou tu nezištnou rodičovskou, mateřskou lásku, tak pak prostě není v pohodě, nemá zdravý sebevědomí, není si vědomí sebe sama a je prostě v nepohodě. A myslím si, že tohleto všechno, ten vandalismus divný, je projev této nepohody vnitřní, toho pochroumaného sebevědomí. Jo, je jeden z mnoha projevů, že jo, těch projevů je strašně moc. Tak si říkám, asi časem se to změní, už když chodím teďka na dětské hřiště, tak vidím, že spousta rodičů k tomu přistupuje jinak, ale tak nějak mě to prostě mrzí. Jo, jedna blbá zastávka, ale myslím si, že to je jakoby širší, mnohem rozšířenější jev, nejenom v naší společnosti. Tak tolik jsem chtěl říct a těším se na vaše názory, protože sám o tom přemýšlím a hledám odpovědi na to, čím to je a co s tím. Klíčová mně přijde ta netolerance teorie rozbitého okna, ať už tomu budeme říkat jakkoliv, abychom si uvědomili, že když někde necháme malej chlívek, že za chvilku tam prostě bude větší chlívek a až pak se z toho prostě může stát ten v uvozovkách Jižní Bronx, a to si myslím, že většina z nás prostě nechce. Tak děkuju a těším se na názory. Čau. Jo, a kdybyste přemýšleli, proč tohle točím tady u Řepkovýho pole, když jsem to začal točit v Kolovratech, tak je to proto, že kolem té zastávky furt chodí mraky lidí a já se tam na to nemůžu soustředit, takže žádný větší smysl zatím není. A jinak se mrkněte teďka na ty fotky, jak jsem o tom už mluvil. Tak ještě jednou, čau.